chceš pozvat tím mladou nymfu, jež mě vpustila. To dítě, jež se o vás stará, pozvat na sklenku. Dobro. Tak, tak, musíme konat dobro. Dobro. Nebo ti jedině v něm. Dobruše. A což zazvonit? Zazvonit, cr, cr. A málem bych je zapomněl. Jinak se k němu nedostanu. Co pak si přejete, dědo? Dovolte, abych vás představil mému nejlepšímu příteli, doktoru Zvonku Burkemu. Doktor Zvonek Burke. Dobro, Mila. Přicházím, abych tak řekl, každoročně, víte? Abych potěšil slovem i písní dnes už svého vedchého přítele. Víte, od smrti nebožky ženy, slečny Růženy, později paní Revírníkové, starý kto flikuje všelijak. Už na zdraví jmenované. Na zdraví, přijďte. Na zdraví. Dědo, víte, že nesmíte. Tak to ne! To ne, pane doktore, doktoři mu to zakázali. Láhev vrátím, až budete odcházet. Tak, odnesla čutoru! Co pak? Snad ji neodprásknete. Starý medvěd je vždy připraven. Ale vždyť tam nic není. Ale je. A už ji poznávám. Ta vůně. Jak? Promiňte. Na vaše. Na vaše. Ta má sílu. Nože, až po vás. Až po vás. Ne, až po vás. Až po vás, já jsem tady doma. Abych nezdržoval. Hapla, jen zůstaňte.